to je hodně velký. Je tvůj? Ne. Tak gratulace. Díky. Rovná padesátka pro Káťu. Po pěti letech se mě podařilo konečně s Ondrou věc na Blackbusta chytit si svůj rekord. A je další, je tvůj. Ha? Ty jim dáváš dneska. A další, 42. Je zelená. Káťa má dalšího. Další 42 na světě. A popíká? Oh.